Vážený pane prezidente, vážený pane premiére, pane ministře, scházíme se v době, kdy vrcholí naše společná snaha dostat pod kontrolu epidemii COVID-19. Zároveň běží největší přezbrojení v historii naší armády, ale bohužel taky snahy zpochybnit obranný rozpočet. Vojáci se nikdy nestěžují a proto nečekejte ani ode mě. Naopak, my to nevzdáme, vytrváme a vždycky budeme věřit v dobrý konec. Nejsme v tom sami. Jsem rád, že máme tolik podpory. Děkuji vám všem. Na prvním místě panu prezidentovi, panu premiérovi a ministrovi obrany. Vítám vás tady a děkuji, že stojíte za námi. Také vysoká důvěra u veřejnosti nám dodává energii. Každá krize je zkouška, ale také příležitost, a to platí i pro současnou epidemii. Ukázala, jak jsme připraveni, co se osvědčilo a jak se z toho poučíme do budoucna. Například náš nový systém velení a řízení jenom pár měsíců po svém startu prošel úspěšně ostrým testem. Potvrdilo se, jak je armáda důležitá pro obranu země na všech frontách a proti jakémukoliv nepříteli. Musíme mít vojáky kvalitně připravené, schopné se adaptovat na každou situaci, rychle reagovat a najít řešení. Potvrdilo se, že svět opravdu není a nebude bezpečné místo. Možná bychom si to všichni přáli, ale jenom snílkové tomu věří. Poslání armády je být připravený a ne překvapený. Proto musí pokračovat modernizace a příprava na budoucí krize. Potřebujeme moderní zbraně a technologie, potřebujeme nové přístupy k řešení komplexních situací. Nevíme úplně přesně, proti komu a proti čemu se budeme bránit, ale stoprocentně víme, s kým. Proto jsme v NATO. I kdyby naše cesta měla vést až do vesmíru, půjdeme tam. To konec konců odsouhlasilo i NATO jako novou operační doménu. Chceme se dostat výš, a to doslova. Vystačíme si ale jenom s telefony, počítači a vyspělou technologií? Samozřejmě, že ne. Chodili jsme po souši, pak se plavili po moři, dostali se do vzduchu, do vesmíru a nakonec to propojili v kybernetickém prostoru. Teď se mluví o hybridním válčení a virtuální realitě. To je 5 vojenských domén. Když v některé z nich budeme špička, bude to stačit? Odpověď je zase ne, nebude. Ideál vidím ve správném mixu. Umíme více domén, umíme zaútočit všichni v jeden čas na jeden cíl, ale taky každý zvlášť na různé cíle. Umíme to udělat vždycky stejně, ale také po každé jinak. Umíme se prolínat, spolupracovat a přizpůsobit se každé situaci. Umíme se dívat a nebýt viděni. Umíme vystřelit a rychle zmizet. Někdy použijeme robotické zbraně, ale jindy nasadíme perfektně vycvičené vojáky. A když je potřeba, všechno naše úsilí se spojí do jedné dokonalé provázané akce. Takže budoucnost je v provázanosti operačních domén. Dnes nebudu mluvit o prioritách na příští rok, ale chtěl bych se podívat dál do budoucna, jaká bude armáda po covidu. Prezident Kennedy kdysi řekl, že má sen dostat člověka na měsíc. Vidím to podobně. Nemůžeme si dávat malé cíle. Malé cíle vedou k malým výsledkům. Nerad vidím, když se podceňujeme. Přestaňme říkat, že jsme malí. Jsme tak velcí, jak se budeme cítit. Česká republika je bohatá a má téměř 11 milionů obyvatel. V Evropské unii jsme 10. největší země. Nemusíme se srovnávat s těmi menšími. Buďme ambiciózní, dívejme se spíš na země, jako je Nizozemsko. V minulosti jsme byli nuceni redukovat armádu na 2 brigády a na plukovní organizační strukturu u některých druhů vojsk. Až do roku 2017 jsme dávali tvrdou dietu armádě, a teď se nemůžeme divit, že je hubená. Potřebujeme těžkou brigádu a bojové vozidla pěchoty? Určitě ano.
co by byla armáda bez těžké brigády. Stačí to pro války budoucnosti? Samozřejmě nestačí. Moje doporučení je jasné. Umělá inteligence, roboti, ochrana živé síly, drony, laserové zbraně, přesně naváděná munice, automatické systémy, věda a výzkum, kybernetické síly. To je další nezbytný krok po dokončení první fáze modernizace armády České republiky. Rád bych se s váma podělil o svém poučení z epidemie koronaviru. Byli jsme nasazeni v domovech seniorů, v nemocnicích, posílali jsme letadla pro zdravotnický materiál, posilovali jsme policii, postavili jsme polní nemocnici, vybudovali jsme centrální řídící tým, posílili jsme call centra. Každý den v současnosti je nasazeno 900 vojáků armády České republiky. Snažili jsme se lidi motivovat, uklidňovat a jít příkladem. To znamená, že různé úkoly na různých místech, některé jednoduché, jiné těžké, ale všechny jsme splnili. Změna myšlení je pro mě jedním ze zásadních cílů pro příští roky. Hledejme nové postupy, zavádějte moderní technologie, dejte šanci nebojácnosti. Sedět na jednom místě 10 nebo 15 let je nepřípustné. Nežijeme ve vzduchoprázdnu. Chápeme ekonomickou realitu a nestojíme jenom s nataženou dlaní. Neříkáme jenom dejte nám víc. Když to naše země potřebuje, pomůžeme. Je to naše přirozenost. Ale nesmíme nikdy zapomenout, proč armáda existuje a na co ji máme. Význam vojenské přísahy je jasný. Při ohrožení státu ho budeme bránit za každou cenu. Děkuji za pozornost.